víno. To je parvička, co? Tak čisté. Vaše víno je dobrý. Je vidět, že tomu rozumíte. A pravdivé. Tajemník prý o mě dělá drby. Prosím tě, co jsi to vykládal? Až se to někdy nedá vydržet. Kopněte to do sebe. Já už se na tohle to nemůžu ani dívat. Filmová klasika. Ty jsme taky rošťák. S Vladimírem Menšíkem. Co jsem zvědav, jak tohle to dopadne. Bouřlivé víno. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.